Tím to zacvakneme. Koukněme to. Zacvakneme. Namotáme. Aby to bylo rovnoměrné. Tak. Odjistíme. Položíme. Udržba. Vyčistíme zbytky. Zde složíme. Dáme u závěr. Tímhle dolů. Zajistíme. Tak. Čunek do čunku. Natáhneme se. Odcvakneme. Nit necháme venku. Brzy ukážeme proč. Zde si připravíme. Tak, tady vyčistíme zbytky. Tak, všechno vyčistíme tak, aby jsme měli čistotu. A protáhneme jedničkou. Pojedeme jedničkou, dvojkou, trojkou, čtyřkou, pětkou a pak ještě zde. Pak dojeli. Takže jedeme na to. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka a tady. Tak. Nit vždy zastříhneme pro lepší nasazení. Jehlu si nastavíme nahoru. Tak.